Tak přátelé, já vás dneska vítám u dalšího sledování mého pořadu na audinerování.cz. Já jsem dneska příležitost vyrobit pro jednoho mého klienta, pro pana Augustina, velice zajímavý kabel, který má likry osazen špičkovýma koncovkama od Frutechu FI50. A neodolal jsem, abych vás nějakým způsobem s tím neseznámil, vám neukázal, jakým způsobem ten konektor vypadá, i jakým způsobem vypadá samozřejmě uvnitř a tak dále, protože mě to přišlo, jakoby, řekněme, zajímavé a výjimečné. Pan Augustin si objednal dva tyhle kabely, já tam teďka mám nějakou akci listopadovou z hlediska možnosti pořízení tohletoho kabelu za malinko lepší peníz. Ty koncovky, které vlastně je možné jedno osadit, tak vlastně patří k absolutní špičce. Léta patří k absolutní špičce vůbec nejen značky Frutech, ale řekl bych dokonce celosvětově. V podstatě je to takováhle krabička, kterou vlastně dost obdržíte od distributora a v každé té krabičce se vždycky nachází vlastně jeden ten konektor. Jo? To znamená, tímhle tím způsobem vlastně vypadá ta FI50, je vlastně v černém karbonu, je to nemagnetická vlastně ocel, jo? Je to vlastně ten vnitřek je vlastně jako z pryskyřice, takže nepřitahuje to žádné rušení, záření a tak dále, čili prostě ideální konektor. Samozřejmě je tam spoustu místa na osazení teda vlastně jakoby toho kabelu, ať je sebesilnější, těma lisovacíma vidličkama a podobně. Takže konektor je nádherný, vypadá úžasně, samozřejmě je to vlastně jako nejvyšší model vlastně od té značky Frutech a s tím, že teda já jsem měl možnost koupit těch kusů od toho distributora z 10, v současné době jsem zpracoval 4 sety, takže ještě 6 k dispozici. A právě se mě hrozně líbí, jakým způsobem to potom vypadá na tom kabelu, jo, kdy prostě ten napájecí kabel pak vypadá prostě úplně démonicky. Jo. Takže pokud uvažujete o nějakým opravdu top kabelu ještě za zaplatitelné peníze, tak já osobně doporučuji k úvaze tento kabel, vlastně je to kabel FP55N a vlastně konektory, které jsou vlastně rodiové, vlastně s tím označením FI50. Takže toto je opravdu nádhera. Já už jsem teda jeden ten kabel smontoval a u toho druhého si to ukážem právě dneska, tu montáž vlastně toho samotného kabelu s tím vodičem. Takže říkal jsem si, samozřejmě už jsme si ukazovali montáž toho 55 s konektorem NCF48 v minulých dílech, ale říkal jsem si, že určitě stojí za to se podívat aspoň nějaké zkrácené verzi na tu montáž tohoto konektoru, protože je opravdu krásný. Firma Frutech ho vyrábí spousty let a je stále velice oblíbený. Takže to si myslím, že by bylo dobré aspoň jako trošku vidět, jak vypadá uvnitř a vůbec jak nějaké třeba moje názory na to, jakým způsobem ten konektor v podstatě funguje, jaký má zvuk a tak dále. Já jsem samozřejmě ten první kabel smontoval proto, abych si ho poslechl, ten kabel. Já jsem si vyrobil pro sebe teda 150 cm verzi. Pan Augustin si zvolil 2 metrový. Takže samozřejmě ten zvuk je velice silný, sitý, velice pevný a dělá to hodně ten konektor, jo? Protože když tomu dáme nějaký konektor typu FI11, tak ten zvuk prostě je spíš takový, já tomu říkám trošku bramboračka, to znamená takový nejistý zvuk to je. Jo? A pokud tomu dáme správný konektor, což začíná někde od těch 28-38, nejlépe samozřejmě to osadit nějakou to vyšší řadou, ať je to NCF 38, 48, anebo právě ta verze 50, tak samozřejmě ten zvuk je potom úplně jiný. Proto se mě někdo ptá, jestli ty konektory mají nějaký vliv na ten zvuk,
tak já říkám, to by se asi ty konektory nedělaly v cenovém rozsahu 3 až 16 tisíc, to by asi nemělo potom smysl. Takže význam to má veliký a význam to má hlavně u kabelů, které jsou v té jakoby vyšší cenové hladině, protože tam už ta technologie je tak perfektně zvládnutá, že jakýkoliv nedostatek, ať třeba to, že byste tam třeba nedali vysovací vidličky, ať byste tam třeba to ošetření toho nanoliquid nedali, nebo se tam prostě dali jenom nějaký levnější konektor, má to na, to na ten kabel, to má fatální vliv. Jo. Takže tady já si prostě nedovolím nedat nic jiného, než prostě tyhle lepší konektory, protože jinak ten kabel v podstatě neplní tu funkci, kterou jako by měl plnit, a to je vlastně, jako řekněme, perfektně odvedená práce. Takže pojďme se na to podívat. Já vás dneska nebudu zatěžovat celou tou výrobou. Je tam těch 70 minut, ten kabel se opravdu jakoby osazuje, protože kabel je to velice tuhý, konektory mají spoustu dlouhých šroubů a samozřejmě, když ho musíte ještě teda nalisovat těma vidličkama a tak dále, takže je to opravdu dosti fyzicky náročná práce. Takže pojďme na to. Takže máme tady ten kabel s označením FP55N s tím, že vy budeme osazovat vlastně tím nejvyšším modelem označky Furutech, a to je vlastně konektorem FI50E v tomto případě. S tím, že vlastně se jedná o velice kvalitní konektor, silně rodiovaný, poruchová úprava vlastně, jak jsem říkal, je to nemagnetická ocel, tady vlastně ještě spíš designová záležitost, to je ten karbon, který vlastně jakoby na vrchu, jo, ta nová generace NCF 50, tak tam vlastně má ten karbon jako v té stříbrné úpravě, ale ten konektor jednak je samozřejmě o dosti levnější a domnívám se, že jako plně postačuje tomu, co vlastně od toho konektoru, od špičkového konektoru, co očekáváme. Takže tímhle tím způsobem já samozřejmě už tady mám nějaký konektor rozmontovaný, abychom se nezdržovali, takže uvnitř vlastně máme všechno vlastně kovové, jo, kde vlastně celý ten, všechny ty uchopové a pevnostní prvky jsou vlastně v tom kovovém provedení, a vlastně ty strany tady vlastně, co vidíte, tak vlastně to je všecko vlastně z té pryskyřice. Jo. Takže u toho konektoru, která bych řekl jednu takovou určitou nevýhodu, to už vlastně je ta, že vlastně máte tam takovýhle extrémně dlouhý šrouby. Jo. Takže opravdu to šroubování je fakt náročný. Jo. To je prostě, to je šroub jako blázen. Takže jinak to je jiná si věc, jinak jako se to celkem, se ten konektor tam s tím propracuje velice dobře, je tam spoustu místa právě na ty lisovací vidličky, které se tam dají umístit a podobně, což je jako paráda, jo, takže tam jako tady žádný problém absolutně, jako v těch třeba F11 a podobně, to teda absolutně nehrozí. A s tím, že vlastně i to uchycení toho kabelu je jako perfektní. Jo, takže to jako oceňuju. Tady potom ještě je teda ten protikus, jo, ten má teda o něco kratší šrouby, ale teda jako je to taky hrůza. Takže zase, jak vidíte, prostě toho místa na cokoliv v podstatě, jo, tady vidíte, to je spousta. Což je skvělý právě proto, že když s tím potřebujete pracovat, tak chcete tam prostě do toho dostat maximum těch technologií, jo, aby to prostě ten kabel byl ukončen prostě tak, jak si zaslouží, tak to prostě potřebujete. To není prostě otázka jenom toho, že se vám to líp montuje. Jo. Takže takhle to vypadá.
S tím, že samozřejmě já vždycky to řeším tak, že pochopitelně každému tomu zákazníkovi, který si vlastně objedná ten kabel s těmi ty konektory, tak pochopitelně dostane i objedné ty krabičky. Už je to minimálně z toho důvodu, že jednak jsou teda samozřejmě hezký, vypadá to dobře, může se to někde vystavit a pochopitelně také to svědčí o originálu značky Furutech, protože samozřejmě i konektory jiné, jak se říká, napodobují, tak prostě krabičky nemají, to je plně jednoduchý. Takže takhle to vypadá, můžeme začít tady montovat a pokud chcete vidět celou montáž tohoto kabelu FP55N, tak se můžete podívat na předchozí díl, kde jsem montoval konektor FI48NCF. A já vám zde ukážu pouze některé části, které mě přijdou zajímavé, které jsem jaksi nemohl ukázat při té minulé montáži a zaměřil jsem se spíše na tu technickou část. Takže já tak vždycky na začátku musíme vždycky ten kabel nejdříve odstrojit. Musíme si dát samozřejmě pozor, protože si musíme uvědomit, že máme dole ten oplet, máme tam i ty vodiče, takže by to nemělo být nějak brutální, abychom je porušili, jo, takže to je důležitý. Ideálně, když ten nástroj je opravdu velice ostrý, pochopitelně zase hrozí nebezpečí, že se prostě řízneme, ale to už prostě je život. A takže takhle opatrně prostě to musíme, jak se říká, sundat. Jo. Musí to být přesně tak, aby jsme dali pryč ten vrchní oplet, jo, tu gumu a zůstal nám tam takhle krásně čistý ten oplet, který vlastně je stínící. Jo. Takže to je důležitý si s tím takzvaně trošku vyhrát, protože tím si ušetříme spoustu různých problémů, které pak musíme řešit prostě, když se nám to nepovede. Jo. Tady vlastně to je ta část u té strany IEC, to znamená, já vždycky zemním tu stranu k zemnícímu zelenému vodiči, zemním vždycky tu stranu, která je vlastně směrem do té zásuvky, jo, do té zdi. Takže tady vlastně ten měděný oplet nepotřebujeme, proto já ho sundám. Jo. Ale jen jsem vám chtěl ukázat prostě, že se musí opravdu opatrně. Tady zase řežeme v podstatě do opletu těch vodičů, takže musíme zase opatrně, jo, nedá se prostě nic dělat. Jo, sundáme vlastně nejdřív tuhle část, abychom vlastně viděli, jak nám to vypadá, jo, protože ten nám vlastně jakoby to stíní, jak to vypadá potom ve skutečnosti dole. Vidíme, že tady ještě to bude trošku chtít zabrat, ale opatrně si prostě neřízneme do toho kablíku, jo, takže takhle to nějak vypadá uvnitř, jo. To znamená zase, říkám několikrát, radši to takhle obejdu, než abych tam měl pořezaný ty vodiče, jo. To je prostě furt lepší řešení, než potom to tady zachraňovat nějakýma smršťovačkama a podobnýma věcma. Ty samozřejmě používám jenom, když tadyhle potřebuji k tomuhle tomu zemnícímu kolíku potřebuji dostat vlastně ten plášť, jo, měděnej, tak aby prostě ten oplet vlastně byl vlastně uzemněnej, jo. Takže takhle nějakým způsobem to sundám. Pak sundám samozřejmě i tyhle ty bužírky, stačí ten centimetr na to, abych tam prostě dal ty rhodiový lisovací vidličky, takže to sundám. Zase samozřejmě na takovýhle prvek se opravdu nedá použít klasický prostě stahovačky, to prostě nejde, protože se tady bavíme zhruba o nějakých 8 mm vlastně síly, to znamená prostě tady moc možností není, normálně prostě vemu takhle klasicky kudlišku a zase to takhle to objedu, protože jiná možnost není, jo. Já jsem zkoušel jiné varianty, ale vždycky to dopadlo tak, že jsem vždycky ten mechanický přístroj prostě tím po třech týdnech zničil, takže prostě jsem u toho, že to takhle objedu,
oběru tím nožíkem, vytáhnu to a prostě na to můžu nastačit potom tu lisovací vidličku. To je úplně nejjednodušší řešení, které tady je, a samozřejmě člověk musí být opatrný, aby to, jak se říká, s těma rukama dopadlo dobře. Jo, takže takhle jsme to odstrojili, jo, trošičku práce to dalo, ale si jde o zvyk. Jo. Takže zase tady na ty koncové prvky, na ty vodiče použijeme ten nanolikvid. Jo. Je to, myslím si, jako dobré řešení, jo. Není to nic komplikovaného. A takhle vlastně jakoby jednotlivý ty části potřeme. Já teda samozřejmě, když to dělám, tak to dělám většinou tak, že potřu vždycky jenom jeden ten vodič a nalisuju ho a pak potřu ty další vodiče, protože ono tím, jak to lisujete, jo, tak tomu potřebujete opravdu veliký kleště, velikou sílu a ono se může prostě stát, že zbytečně část toho ty tekutiny z toho jakoby setřete už třeba jenom těma kleštěma nebo něčím jiným. Jo. Takže to je jen tak pro tu demonstraci, jakým způsobem se to ošetřuje, jo, a takhle takovým krouživým pohybem to tam prostě takhle dostanu, abych tam dostal opravdu celý ten drátek, jo, a nejenom prostě, aby z toho nelítaly nějaký prostě chlupy. Jo. Takže je to asi prostě otázka nějakého cviku, jo, jak to tam prostě takhle našroubovat. A poslední tady hlec je ten, jo, takže zase takhle to tam otočím, jo. A ideálně, když to tam dostanu takhle čistě všecko, jo, takže prostě potom to takhle vypadá a pak vemu lisovací kleště prostě a naskřípu to tam, aby to tam prostě na tom drželo, jo, a je hotovo. Takže to je jako nejlepší řešení, jak ukončit kabel, samozřejmě něco to stojí, na druhou stranu zase máte jistotu, že jste pro ten kabel udělali prostě maximum. Jo? Samozřejmě s tím, že pak až to budu dávat do toho konektoru, tak tím potřu vlastně i tyhle ty části, i ten vnitřní konektor, to si ukážeme za chvilku a dám to do toho konektoru a zašroubuju. Takže si myslím, že tohle je naprosto dokonalý ošetření vlastně toho konce toho vodiče, tak aby perfektně, jak se říká, komunikoval s tím konektorem a potom dál vlastně do toho přístroje. Jo? Myslím si, že to je dobré řešení, ale jak říkám, jde to jenom u konektoru FI2838 a výš. Jo, u konektoru FI11N1 to nejde, protože tam je strašně málo místa. Tam s pomocí boží dostanu maximálně takhle silný vodič. Jo, a to je tak asi všecko. Jo, takže to prostě jenom říkám, že není to jenom o tom výběru toho konektoru, aby byl co ne nejlevnější, ale aby byl co... Abych se k tomu hodil, aby se tam ten kabel vůbec dal jakoby zasunout, ale je to o ty následné další činnosti, to, že prostě tam nedostanete lisovací vidličky, že na tu jednu stranu zakončovací u toho samce nedostanete vůbec žádný krimpl, protože místo tam prostě není a je to prostě trošku škoda. Jo. Takže je to ano, je to řešení, které je takový jako kompromisní. Otázka prostě zní, jak hodně velký je to kompromis. A to už si každý prostě musí říct jakoby sám. Jo. Tak, takže jdeme pracovat dál. Tak vidíte, máme nakrimplováno. Ono přece jenom to trošku dá, než se nám ty krimply tam v podstatě nalisují. Jo, je to opravdu docela fyzicky náročná práce, protože opravdu jsou velice, velice tuhé, na rozdíl od klasických krimplů zlacených, tak tyhle ty lisovací vidličky, to je prostě opravdu náročné. A než vlastně to zasuneme ty lisovací vidličky do toho konektoru, tak samozřejmě zase, jak to dělám vždycky, to vždycky ošetříme tímhletím prostředkem nanolikvid. Ono to minule nebylo tam tak vidět, ale skutečně na to vliv má, aby prostě se ty konektory vlastně jakoby dokonale spojily.
Má to takovou rezatou barvu. Takže já jsem minule říkal, že to je lahvička v ceně Volkswagen Brouk. Ono to samozřejmě tak není, ale levné to samozřejmě také není. Jo, takže takhle samozřejmě zase tím ošetříme vlastně i ty vnitřní, jo, ty vnitřní spojení, které tam vlastně jakoby budou, protože se myslím, že když už teda tu technologii k dispozici máme, tak jako proč ji nevyužívat, jo. To je prostě můj osobní názor, protože asi kluci z Japonska vědí, co dělají, když to dělají. A přesně touhletou, řekněme, nazvíme to tekutinou, mají ošetřeny vlastně i všechny ty kabely, které vlastně jako jsou na trhu, že jo? Ať je to ta FP31, 32, teďka nová 35, 55, tak všecko je to ošetřené tímhletím nanolikvidem, ty dráty, ty vodiče, oni tam uvádějí, že k tomu spojení dojde prakticky k dokonalému, jo, je to, píšou tam 8-10 milionům nanočástic a s tím, že vlastně, když to ošetříme potom i takhle na tom konci, tak vlastně dojde k určitý takové homogenitě, minimálně teda homogenitě zvukové, nepočítám to, že ta homogenita je tam samozřejmě i jako fyzická, jo. Takže to si myslím, že je jako fakt dobrý a prostě když už teda tady máme dokonalý konektor, máme tady dokonalý kabel, tak si myslím, že tohle by mělo být prostě automatický. Nezáleží na tom, samozřejmě ta montáž chvilku trvá, musí si s tím člověk malinko vyhrát, protože není to tak jednoduchý. Ono i dostat tyhle ty vidličky do toho konektoru, to je, řekněme si, hraní na několik minut. Jo. Já to tady teda radši předvádět nebudu, musel by to mohlo trvat možná i 10 minut, ale prostě o tom to prostě celý je, prostě, jo, aby ta dokonalost toho zpracování byla maximální. Takže je to tam, podařilo se, tentokrát jsme se dostali těsně nad minutu, než jsme to tam nacpali. Ono přece jenom, když máte dostat 3 kovové části do kovu, to znamená 3-3, není to tak jednoduché, protože je to opravdu velice nepoddajný, ale samozřejmě nakonec to tam prostě dostanete. Jo, takže takhle to vypadá potom nakrimplovaný, jo, je to prostě usazený dobře, ošetřili jsme to tím nanolikvidem, jo, a myslím si, že jako je to v pořádku. Myslím si, že pan Augustin bude mít radost. Takže přátelé, je hotovo. Jak vidíte, kabely jsou zkompletovány. Myslím si, že pan Augustin bude mít radost z kabelů a z provedené práce. A samozřejmě já zase doufám a věřím, že vám toto video pomůže k nějakému rozhodnutí pořídit si nějaký opravdu dospělý a kvalitní napájecí kabel, tak jako třeba tento zákazník, a myslím si, že je to opravdu radost potom, když máte komponenty a za ním prostě máte kabely, které jsou naprosto adekvátní k tomu, co vlastně od těch přístrojů očekáváte. Tak jo, mějte se moc hezky, ať se vám daří, a při sledování anebo na audionerwane.cz opět na viděnou.